že v Trenčíně mi povedali, že z něho v životě jeden trenér, Arno Bokraš, můžu ho klidně jmenovat, že to, co je pravda, je pravda, povedal, že z něho v životě hokejista nebude, ani hokejista, ani obránce. No a já jsem mu tenkrát povedal, pamatuj si, z mýho syna bude jednou nejlepší obránce ve světě. Já se budem trénovat sám. A tak jsem to udělal. Spíš mě to mrzelo, že ho odepsali za to, že je vysoký. Vemte si, kolko je, ale v jiných sportech, ne za to, že to je basketbal nebo volejbal. Jsou vysoký, jak jsou pružní ty chlapci. Já jsem s ním dělal hodně věcí od zápasu, hodně gymnastiky, akrobacie. On udělal salto, přemet, pružnej byl. Takže to je důležité, aby zvládnu orientaci pohybu. A on to zvládnu, že já jsem byl zápasník a jsem ho učil. A i zápasy jsem ho učil všechno, protože on nemá problém schodit rukavice na ledě. Já nechcem, aby byl bitkár, aby byl hráč. Já chcem, aby byl hráč. Buď hráč, až potom, že třeba někomu pomoct slabšímu, když byl v Islanders, tak pomáhal, chránil tam Palfio, když byl v Otavě, zase chránil Mariana Hosu. Takže chrán své slabší kolegy, který nejsou tak zůstem velký a silný, mocný, ale buď především hráč.